Jubilejní 30. ročník baseballové extraligy vypukl v Arrows Parku. Pro domácí to ale nebyl povedený start. Hluboká se mohla opřít o japonského startéra Rue Narasakiho, na kterého v druhé polovině utkání navázal Štěpán Havlíček. Arrows pomohli soupeři třemi erory. O 5 stažených bodů při výhře Sokolu 7-2 se postarali Martinové Mužík s Jiránkem. V druhém duelu o den později dominoval domácí hrající manažer Boris Bokaj. Jeho výkon na kopci Arrows podpořili třemi homerany. Michal Vykoukal, Radim Novotný a Matyáš Kozel svými dlouhými odpaly přispěli k výhře Ostravy 8-0. Martin Červenka sice ve svém prvním startu na pálce za tempo stáhnul úvodní bod svého nového týmu, ale po zbytek utkání tahali Pražané proti Drakům za kratší konec provazu. Na rozdílové výhře 16-6 se výrazně podepsala venezuelská dračí posila Gabriel Mendoza, který stáhl 7 bodů domácích. Odveta v chladném nedělním odpolední nesvědčila brněnským nadhazovačům. Ti za celý zápas rozdali 11 met zdarma. Tempo 5 doběhy ve druhém inningu nastartovalo svůj útok a domácí výhrou 10-4 srovnalo stav úvodní série na 1-1. Po 6 letech se v dresu Techniky vrátil do extraligy Daniel Mráz a v prvním utkání doubleheadru proti Hrochům se podílel na povedeném úvodu svého týmu. Celkem 3 staženými body podpořil ofenzivu celku z Kraví hory Američan Peter Saldáňa a Technika přehrála úřadujícího vicemistra 6-2. Hroši si spravili chuť v druhém duelu. Tomáš Ondra na kopci odházel kompletních 7 směn, povolil jediný hit a připsal si 9 strikeoutů. V domácím line-upu se při výhře 12-8 prosadilo hitem 8 z 9 startujících pálkařů, včetně posily Viliho Eskaly. Kompletní třízápasovou sérii o úvodním víkendu zvládli odehrát jen Eagles s Nuclears. V obou zápasech sobotního doubleheaderu domácí otáčeli ztrátu, kterou nabrali v úvodním inningu. Téměř všechny své body přitom vždy vměstnali do rozmezí 3. a 5. směny. Po rozdílové výhře 12-2 se na krči radovali i v druhém duelu. Minimálně jeden hit si při vítězství 8-5 připsalo všech 9 hráčů line-upu. Nedělní utkání číslo 3 ale patřilo domácímu hrajícímu manažerovi Jeffu Bartovi. Ten po 5 směnách na kopci přenechal své místo Ryanu Johnsonovi, který dokončil jeho práci. Třebíčtí nadhazovači povolili jen 3 hity a dovedli svůj tým k výhře 10-0 po 7. směně.